Ahoj, já jsem Tommy Bar, vítám vás na kanále Tommy Bar 0904 a spolu se mnou jsou tady další moji tři přátelé, pánové, ahoj Rotviku. Čau, čau. Nazdar Kazy. Tus. No a nesmí chybět inspektor Michal, ahoj Míšo. Čau, čau. Jako posluchač je tady Basy, nazdar Basy. Čau. Ten nenatáčí videa, protože mu strašný vedro a vůbec, takže ten nenahrává. Dneska se podíváme na vlastně v podstatě nesmyslnost podle hry, ale v reálu to asi tak nějak mohlo být. Máme zde Corsaira na BR-ku 3.3 versus Zero A6M2 model 21 3.3 taktéž. Viděli jste sami, že prostě ty rozdíly rychlosti jsou úžasný, bylo to tak i v reálu, takže to tak nějakým způsobem bude. Pokud nám vyjde čas, zkusili bychom i tady Wildcata, který se těmi výkony, co se týká rychlosti, tomu Zeru nějakým způsobem blíží. Tak, máme Sicílii, bohužel Sicílii. Já jsem si stlumil motor, takže to asi nebude. Ale pozitivní zpráva je, že Zero tady máme americké, takže... No tak a to je vynikající, no. Bohužel není proti nám. No, každopádně to nevadí. Zase nějaký ostal střílí. No to je normální, že? Mě nemůže naprosto překvapit. Musíme v první řadě říct, že Corsair špatně nebo nerad stoupá. Musíte si zvolit dobrou rychlost, dobrý úhel náběhu toho stoupání a já vám doporučuji zhruba těch 15 stupňů. Pokud nemáte manuální ovládání motoru, tak budete se potýkat s přehříváním toho motoru. Za chvíli si ukážeme, protože on neustále prostě to leze nahoru a když to budete boostovat, tak to bude ještě a ještě horší. Bohužel, a všichni už to víme, spojenecké týmy z nějakého z důvodu prostě nestoupají. Jo, mají to totálně v paži, prostě nestoupají a tím pádem dochází k velkému přečíslení potom a následně zničení, což si myslím, že se možná dočkáme i tady. Takže počkáme si, my samozřejmě stoupat budeme, protože nejsme idioti, no a uvidíme, co bude dále. Tak přátelé, vidíte, že víceméně v 6 kilometrech jsem, což je důležitý pro tohle letadlo, abyste mohli začít něco dělat. Ve svým podstatě tohle letadlo je energie prostě sama o sobě, takže lítat na rychlosti, nálet, pokusit se něco trefit, netočit, to hlavně Rotvika, pro Rotvika to je tahle informace, netočit my to ABčkáři můžeme. My ABčkáři můžeme. Nemůžete ani ABčkáři. Samozřejmě pokud jste si jistí, že to letadlo dokroutíte, tak dejme tomu tamhle se 109 by to eventuálně ještě nějakým způsobem šlo, protože ač se to nezdá, tak Corsair je docela obratný. Nevím, že chlapci jdou dolů. Ani zdaleka zatím. Sedevítka se nám, Spargon to nebude zkoušet ze spoda, to vypadá. To může, já na něj číhám. Počkej, nebude. Jde pak, ten ví, že je průser. Ten ví, že je průser. Myšák je za náma 5 kilometrů. Tak jste viděli, krásný nálet od kaziče. Na bevečko teď momentálně se vyplajzneme. Protože... Co letí pryč a stoupají, utíkají. 202 a to. Můžete. A já jdu tady na toho inteligent, nebo co to je, co on dělá? Oni utíkají pryč všichni, podle mě. Se rozprchli. To je... Snaží prchnout a nastoupat. No tak to ne, to my jim nedovolíme takovýhle věci, ale... Naštěstí jsem si vzal 30 minut paliva, což je důležitá věc. Tak co, pustí to dolů? Ano. Tak se odkloníme. Já jako docela úspěšně stahuji oba dva, ale oni jsou strašně daleko, to než doletíme, tak bude trvat. Letí za tebou zase ten dobytek. No, já vím. A už tě pustil, už tě pustil. No, škoda, chtěl jsem ho natáhnout, ale... Umřel náš poslední hráč, tak jsme sami. Jo, no klasika, prostě tohle to se vám bude naprosto běžně stávat, takže... To je... Jsou naši výšce.
Mhm. No, oni jsou tak šest... Dvojka točí. Dvojka točí. Do nás. Respektive... Do Rotvika možná. Ne. Ne, nevím, co Rotviku, dělá. Rotviku, jo, fafrně. Bylo by fajně rychle sundat, ať nenecháme další už nastoupat nějak extra někde. To si myslím, že to rychle nepůjde, jo. A oni tam mají, víš co, oni tam mají toho, oni tam mají ještě kachnu, která nám tam zničila tanky a se zbrojuje se. Já vím, já vím. Takže maličko jsme na stopkách. Vlastně dvojka už fičí, tady pode mě někam. Co budeš dělat, kamaráde? Myslím, že se 202 mě bude tahat. Rotviku, připrav se. Jsem daleko. Rotviku, ty jsi blíž. Kus už dolů to val, už dolů. Ne. 109 mi točí taky. 109. Vidíte, jak jsem říkal, já to mám na manuál. Na manuál a stejně se to hřeje víceméně velice úspěšně. Ne, na něho, když tak to, jestli Foldo... už jo, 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 jo. Tak se na něho vyser, vysel se na něho, jestli půjde dolů Rotvy. Aha, no Rotviku, ne, okamžitě ho pust, Rotviku. Už jde po tobě ta 109 asi. Já jdu na tu 109, na toho Grizz. 109 dostala bohužel jenom pár zasahů, bacha Rotvy 202 ještě, jo dobrý. Jo, jde po tobě ta 109. Hoří. Výborně. Ty dva jsou na ECčkách. Všichni tady budou mít dost špatnou... Dost špatné pořízení. 109 to uhasila, zkusím ji dorazit. Mrtvá. Výborně. Kazem, možná se to zapoutá, jo, jdu do... Ty po něm. Vidím. A za Rotvíkem si to sere Folgor, zkusím ho trefit. Kritik horšíš! Na letišti vidím minimálně dva. Na tohle kašlu. Ten hoří. On je poslední čipka. Jo, dobrý, ten hoří. Ten poslední no. Sletěl dolů, že? Ten hoří furt, ten Folgor, to ECčko. A, už uhasil, dobrý. Hajzl. No to víš. Sere na spolupráci, jo. Ne, spolupráce se konat nebude. Já si dám bojovečky pěkně, toho nesmíme pustit ze zřetele, to by takhle nešlo. Já už jsem vám tam víceméně nechal vás pokryje, doufám, já jdu spotovat tady další lidi, aby nám jo, letí nepřijde. Tam druhý ECčko, bacha Rotviku. Ten inteligent tam letí ještě, no. Bacha na rychlost. Oni budou hodně nechám. Spolupracovat, jo, jsou taky ve skoru. Bacha Rotviku, letí k tobě. Rychlost nestoupat moc, jo, snaž se odlítnout, já po něm půjdu. Otázka je, jestli ho dolétnu. Já mu ujíždím. No to pere ještě víc dolo. Nechal bych se s nima stáhnout nad zem až. Už se bohužel jo. Staro. Jo, no, se zabil. To zatuhlo, no. Takže tam mají Thunderbolta 100%, BVčko, kachnu. Rotviku, zkus ho dokončit a co možná maximálně nahoru potom, jo? 5 letadel žije, bez tady tohle z toho, super. Výborně, super. Poleď nahoru. Vidím na letišti. Na letišti je... To je jenom jeden, ale no, to může být BVčko, ale žije jich 5 ještě, takže někde ještě budou minimálně 4. Aha. Vidím dalšího, letí od letiště. Jo. Já jsem si pořádně nevystřelil. No, bohužel tady vidíte, že jediný korzér vlastně plus ještě někdo dal se střel, jinak všechno ostatní zůstane na nás. Takhle bohužel je, že ten spojenecký tým ve svým podstatě prohrává jenom na to, že jsou to blbci. Jo, opravdu, bohužel, takhle to. Takhle jsou docela, tady 3 kusy. BVčko, 2 stíhačky přímo z letiště teď odlítávají. Ok. A tady tohle z toho to vypadá, že je 110 stoupající, to chvilku přepadnu ze zhora. 110 tam byla, to je pravda. Byla tam jedna. Já ji mám tady, dost se tahá nahoru. A nebo to možná člověče bude to uhu, teď si nejsem jistý. Jo, vlastně uhu ještě tady musí být. Je to uhu. Já mi už se vaří motor. Nějaký. No to musíte ubrat plyn, to už potom, když nemáš manuál, tak ubrat plyn. A? 109. Ale já padám na to uhu, jo. Jasný, já jsem daleko za tebou, jo. 12. Já to otočím vám potom. Jo. On si mě všiml, bohužel s tím uhu. Tak to už se na ně vyklazí.
jenom hity. Rozšel jsem můj jeden motor. Ale máš tam Thunderbolta? Nemám. To ne, to ten je daleko. Jediné mě může trefit je to úhu teď. Ale netrefil. Spíš ta 109 musíme ji pořešit. Ten se snaží nastoupat bokem. Thunderbolta bych se bál mnohem víc teda jako. To uhu jde hodně za tebou. Já mu lítávám těžce. Michale, ty jsi vysoko, zůstaň tam. Když tak budeš špér klapka. A někde je tady ještě kachna mimochodem. Ta kachna asi ano. Ale ta jako není nebezpečná, ta spíš jako pozemáky by mohla ničit. Uhu to otočil, letí pryč. Tak ty jsi trefil, ne? Přece. Já jsem mu dal jeden motor, no. Ale to vypadalo na vodu jenom. Já už jsem ve výšce Thunderboltu. Já myslím, že Rodrigo to otočí. Nevím no, jako tu 109 bych sem přilákal no tím. Já ho vidím furt. Už ho nevidím. On stoupal tak nějak tady jako na to jezero, tak souběžně, ale prostě do strany. Kachna tam dole asi střílí cíle, teď ji tam vidím, střílí tam. Jo, tak ale to bychom jí měli zhrubnout. A protože... na které straně? Jo, vidím ji. Vidím tu 109, kluci, jo, průse. Mám zaletět pro tu kachnu? Kde je ta kachna? Dole, Michale, poleď se mnou. Tady je. Tady je ta 109, tu musíme vyřešit. Jo. Tak Rotvi, můžeš, no já bych zůstal, ty máš výšku jako. Co to BVčko proplouvá pode mnou, vysrat na něj? Zatím jo. Ten Thunderbolt bude horší, jak říkal Kazi. Ne, nejhorší je teď, že mají dva lidi, kteří to BVčko půjde zničit tanky. A kachna tam teda z nějakého důvodu naštěstí tanky není čím je jako ty měkké cíle, no. Tak... To devítku vidím a nevidím toho... To devítka zdrhá na letiště jak zběsilá. Byl na levé straně a letěl směrem k letišti. Ne, musíte zničit tu kachnu pitomou. Tak běž po ní Rotvi. Kachnu zvládneš. Michal, napravo nad letištěm. Ne, tak BVčko ti urve křídlo, jako to ti garantuju. Ty vole. Ale kachnu bys mohl, ne? Vidíš ji? Uvidíme, nevidím ji, ale... Ne. Na 12 na... Vidíš, jak po ní střílí to Ačko naše? No, jak je ta kolona, tak tam jedu. Běžte, my je udržíme nad letištěm a jediný, co vás bude zajímat, tak je ta blbá kachna. Protože ten, co se poškodil, tak sedí na letišti. Jo, ten nás uhu, zajímá, no. To uhu. A tady ten Thunderbolt, a my je tady zablokujeme a poprdili. A tu kachnu pozor, jenom nebych chtěl na čelo, no. On jako nemá energii už potom, on ti uhne maximálně jednou, dvakrát a pak už nemá kam. Která bude možná chtít hodně náboju, pokud nedáš... Míšo, zkus je zahnat, prosím, je dolů trošku. Dobře pancerovaná je ta kachna totiž. Bevečko nám pokračuje na základnu, no, tak... Přemýšlím, že bych ho zkusil podletět aj na něho ze spoda, to by asi bylo chytřejší, co? Ze zhora. Já nechci jít ze zhora, víš, já chci jít ze spoda. Já nechci tu dvacku, aby po mě střílela. To ono, když jdeš ze zhora, on to nestihne otočit. No, to devítka to tahá pořád nahoru. Já vím. Běž po něch, Míša. Ty vole, dobře to udělal. Hajzl. No, drž si rychlost. A tak to nebylo dobré. Sakra. Hoří, ale bo, jako když už jsem se samozřejmě, když jsem byl pod ně, už jsem letěl dolů, tak jsem dostal zásah do pilota, no, nebo na něčeho. Ale on uhoří. To nevím, BVčko, to... Jako, píše mi to kryty, no, furt. Tak to... Že mu upadne křídlo za chvilku. Nevím, co dělá ten Thunderbolt, jestli se nabírá rychlost, nevím, co dělá. Možná jo. By to na mě nechtěl zvednout, Parchant. To... Ty vole, z toho lítají kusy, jak blázen a furt letí hajzl. A myslím, že už jde do země. Poškozený motor, tak. Tak se ti nenapsal ještě furt, co to je. Už. Tak a Rotviku, myslím si, že to uhu odstartovalo. Takže myslím si, že za chvíli můžeš čekat jeho návštěvičku. Jo. A my se, Míšo, budeme muset rozdělit. Takže já padá jdu na... Padá mě pomalu. On letěl na tu základnu a teď letí doleva, protože já jsem mu celé to levé křídlo rozstřílil a dost dlouho mu hořilo. Podle mě je nakloněný a pomalu padá, jako, nevím. Rotviku, ty zkoušej stoupat. Já jdu za tím Thunderboltem, Michale. Já veškovku mám naklepanou od pozemáku. 109 už se mi otočila a letí zpátky. Aha.
A blíží se, k tobě strašně rychle ten Thunderbolt, jo, Rotviku. Jo, už spadnul. Jo. Tak vidíš ho, jo, toto. Jo, jo. A někde ještě tam bude, to Urhu. 3v3. Jo, jsou pěkně daleko. Uhu je nad letištěm v Rotvikově výšce zhruba, kilometr 2, kilometr 3. No a teď co já s tím Thunderboltem tady? Nic. Jemu uhneš. Jemu uhneš a počkáš. Ale leď ne k letišti, ale k našemu letišti, prosím pěkně. Takže mám otočit, jo? Ano. A furt ho sleduj. Už to na tebe. Jo. A toč a pod něho. Ostrou zatáčku tak, pod a musíš něho. A pod něj, tak. Pustil. Dávej si, jde za tebou zase. Toč, nezůstávej rovně. Ty vole, já mám pink jako krávu, to si děláš koži. A na druhou stranu. A můžeš střílet. Chvilku. Tak letišti. No už asi, teď jestli ho Tomáš ještě dožene. Jo, ale viděl jsi, jak to střelil, že jo, protože měl strašně velkou rychlost, udělal jsi mu myšku a byl v prdeli. On řídí to, ty paskřivče. Blížíte se k letišti, jo, pozor. Já jsem mu ustřelil ještě výškovky, aby to pryč. Jako... Jo. Na něj nestačím. Michal má problém. Tak spadně s tím dolů, Míšo. Dobrý, ulítáváš mu. A musíš k nám, Michale, musíš k nám, prosím. Ale už jsem to mažil. Ale ho vymanevruješ podle mě, ne? Ale... Já jsem se snažil na klapkách, ale v té vejšce to opravdu nešlo. Teď ho vymanevruješ podle mě, ale ulítáváš mu. A jsem si urval jednu klapku, takže... Nevadí, poleď, neuhejbej nic, poleď furt rovně, musíme od letiště ho odtáhnout. Pustil tě. Okay. Ale Uhu. Já vidím. To Uhu, ale Michale, poleď rovně, furt nestoupej nic, poleď rovně, pryč. Přehřátý motor. To chce chladit. Uhu vypadá, že letí na Michala, hele. No, to by bylo dobře. Musíte doufat, že se vám je podaří vylákat, oni můžou kempit letiště a čekat na tikety, teoreticky. Ale to no, Uhu vypadá, že chce hodně můžou, Michala. Ty po něm půjdeš, Rotviku, potom jo, Uhu. Jo, snažím se mu skřížit cestu. Tak pozor na tu 109 ze zhora, ona se pomaličku pouští, to pouští, bacha, bude chtít sebou na čelo. Na čelo ne, s Uhu. No ale už tady mám i tu 109. Ta je nad tebou. Máš krytí. To bude spíš na Tomáše tady. Ten po prvním špatným náletu, že on na mě půjde na head on mastera, že jo? Ty vole, ten umí dobře střílet. Bacha. To jde za tebou furt. Máš ho na 6 pořád. Pustil. No pustil, on mě vidí. Zvedá to nahoru. To vrací mimochodem. Musíme od letiště, jo? Pojďte od letiště. O mě si se trefil, ale nic. No, ty jsi byl dlouho na tom čelu, no. To hulí ten motor jak blázen. Tak k letišti leť, Rotviku, jestli ti to čoudí, tak běž k letišti. Mám ho oranžovej. No, tak to běž k letišti, stáhni si plyn na nějakých 75 a leť k letišti. A ty bylo tu máš filtr drudou? Jo. Tak ho stáhni pomaličku a bliká mi to. Tak ho stáhni, úplně ho stáhni ten motor, úplně to stáhni na nulu, dokud to, jo. Prostě ho musíš uchladit trošku. Já už jsem v bílý. No tak super, tak zase dej nějakých 75, aby to letělo. Michal, je tady takhle, dobře. 109 tě dotahuje docela rychle. Vidím, to je v pohodě. Michale, ta Uhu si jde pro asi tebe. Ne, ten jde podle mě na Rotvik, jo. Ten na Rotvik, mě nedolítá totiž. Jde na Rotvik, když tak, jestli půjde na Rotvik, tak Michal by na něho mohl spadnout a ty podržíš tu 109 nahoře. Já zkusím tu 109, jo. Ok, já jdu teda zkusit pomoci Rotvikovi. Pouští a jde nahoru. Nevytahoval bych se za ním na motoru. Jdu na to Uhu. 109 na tebe ze zhora padá. A já, to je v pořádku, to může. Ty jo, to je hajzlu. Rotvino. Bacha, ta 109, Tome. Bacha, 6 ze zhora.
musíš uhnout. Michal se střelí to uhu. Co dělá 109? Dobrý. Ale se střel ho. Ale uhu hoří. Jo. Nemám energii na to, na tu 109. Bude prolítávat nad tebou, ale myslím, že se na to vysede. Bacha na to uhu, jo, točí nějak do tebe. Já vím, já se ho snažím, aby to za mnou ještě neotočil. Myslím, že je mrtvý. Jo, 109 dělá lopase nahoře, bude na to vypadat, Tome. A Toma, jde. Člověče, ty sráči, ty vole! Proč jsi šel nahoru takhle? Jsi mu vyvěsil v podstatě před kanon. Ne, já jsem tam měl nějakých 350. Ne, já málo měl za to, strašně. Že to není. Strašně, já měl za to, že to zvládnu, no nezvládnu ne, jsem. Ne. To vůbec. Radši právě dolů, no. Tak Míšo, asi budeš dělat Hedon Mastera. S těma korzárama děláte strašně špatné manévry, vy tu, protože letíš. Tak, viděli jste, že se nám to nevydařilo, protože Kazi špatně radí, ale to nevadí. To neumíte to vůbec tam, nevadí. No. Kazi sám tam chcípnul a teď je chytrý, ale to vůbec nevadí. Jak říkám, jedna asistence. Myslím si, že prostě ve výsledku já myslím, že ten korzer by proti 109 měl obstát nějakým způsobem. Ten kluk, co to lítal, tu 109, to lítal velice chytře, my jsme tam udělali chyby, viděli jste je sami, dejme tomu, stává se. My si teď přehodíme vyhybku a jdeme na japonské letadla, nebo letadlo, a tím je právě to Zero. O to bude zajímavější. Zero, co jsem slyšel, tak už není tak manévrovatelné, jak bylo. No, tak uvidíme, přátelé. Nemůžu. Tak, startujeme z letadlové lodi, takže máme plný rendlik. Směrovkou to vykopneme, vyhneme se tady obratně tomu můstku pitomýmu. Šup nahoru, dobrý, OK, jsme ve vzduchu. Helldiver. Horst Fuchs. Mrzí mě, že to Zero má zvuk toho motoru. No, takovej divokej při nejlepším. Zero, nevím, jestli se hřeje, pánové. Nějak, ne to. To mě nějak ušlo, jestli se Zero hřeje nebo nehřeje. A jak to, že vy jste šli z letadlovky a já ze vzduchu? Ty máš, buď máš pozemní verzi, co to máš? Mám 11. Ty máš 11, tak buď máš pozemní verzi, a nebo tam nebylo místo, jedno z toho. Místo, protože všichni jdeme z jedné letadlovky, ty další. Jo, protože v Gajinu jsou kreténi a prostě tady jsou 4 letadlovky. Já nemám na padelce háček, takže jako... Jo, tak ty máš tu pozemní, to je ta 11, je bílý pozemní. Jasný. Jo, takhle. No, tak pochopitelně. Tak Zero lítá na malé rychlosti, takže to stoupání tomu můžete klidně jako způsobit. 250, 240 je furt indikovaná rychlost, pozor, tak je to furt ještě v pořádku, dokonce i 220 se dá s tím lítat bez nějakých problémů. Takže to si vůbec nemusíte dělat nějaký starosti s tím, No a myslím si, že Zero... Uvidíme, jestli ukáže svou sílu nebo ne. V minulé hře jsme to tam pohnojili pěkně, tak jako stává se. A já myslím, že my nejsme tady od toho, aby jsme ukazovali, jaký jsme frajeři. Jak si vždycky říká Kazi, že musíme prostě hrát. Veď, Kazane? Ani já jsem svůj úkol nesplnil. Já mám ukazovat, jak se to hrát nemá. Dal jsem si 2 kousky. No tak to je jenom v pořádku, ale tak prostě... No, nepovedlo se. No, ryč. Já si z toho, jak se říká, fousy nebudu rvát, ale to nevadí. Mrkneme, nás zajímá ve svým podstatě, jak se nám s tím letadlem lítá, jo? Takže korzer, když už můžu jít teď nějakým způsobem to hodnotit, tak musím se přiznat, že korzer na BR-ku 3.3 mě velice příjemně překvapil. Opravdu musím říct, že ano. Zero, tohle to už jsem hrozně dlouho nelítal, takže nevím, jestli mě překvapí nebo naopak zklame, ale ten korzár mě překvapil velmi, velmi příjemně.
On zvedá se na tebe. Tak tamhle vidíte souboj korzéru s kazičem na Zeru, ale tak jako to Zero přece jenom je mnohem obratnější. A tím ke Kazimu ještě. Mně se nechce moc dolů, protože tam lítá ta 40, když v těch soubojích se samozřejmě ta výška, ano, korzer volí ústup hrubě dolů, čili na rychlosti. To je, dá se říct, dobrý recept na únik před Zerem. To zas jako jo. Tři jsou tady na Ačku, na zemi. Jo. Já tam půjdu se napopat. Asi jo. Tak já jdu taky dolů, protože jako co by. To netuším, ale někde on se ukáže asi brzo. Jo. Já mám tady je P40. Tady je korzer, ještě jedna. Máš pod sebou přímo toho korzera asi, Tome. Jo, vidím ho. Ale ta P40 je mi, když to řeknu, sympatičtější. Jo, jo. Tak jsou tady tři kusy A20, nějaké ty, a už tady tři A20 jsou tady hezky, no. Tak to se mi úplně nechce napadat, no. No, a s A20 opatrně, no. To se mi chce radši tady ty helkety pofarmit pomalu, tyjo. Protože mám trošku obavu, že dostanu jednu do motoru a začnu hořet, jo. Tak já zkusím toho korzéra, co ti utekl. Ten zmiják, to se tahá nahoru. Já letím k tomu Warhawkovi, ten to evidentně začíná otáčet k tobě. Ano. Ty hajzle. Ty bláho, kdo mu to rozstřílel? Nemá kus křídla. Vlastně to rozstřílel. Ne. No. Počím se kok. Já myslím, Míšu, že jsi ho trefil ty, ale. Já nevím, jako mě to psalo zásahy, nevím, jestli jsem ho trefil dřív já, nebo ten. Ale zaznamenali jsme tam, že Kazi tam sundal toho barbáčka. Jedna teď přistává na našem letišti, takže to máme je vzadu asi. Vstoupá korzer, tak toho bych radši nenechal. Nastoupá. No. Já jsem se za ním zkoušel, ale on mi ujížděl úplně hravě. No jo, tak korzer, to je jasný. Vidět, že ustřelený křídla mu vůbec nevadí. No, já bych řekl, že vadí. Jenomže ten korzer to je... Mám ho zkusit, nebo ne? Štěstí. Můžeš? Já se stoupám, to je. Já na ně kašlu, jsou, to nemá význam. Ty vole, oni jsou raz, dva, tři, čtyři. No prostě spojenecký týmy... Já jsem se nevystřelil a evidentně si ani nevystřelím. To je strašně blbá hra tohle z toho. A tady budu stíhný nápad to. Tyhle tě vystřelí do A20. No, půjdu, no, ale... Tam je tady docela dost nebezpečně trápí teda. Já už nám totiž kanony, víš, já jsem dvě sestřelil, ale tady na to třetíš jenom kulomety. A moc se mi s ní nechce... Ne, faktem je, že třeba za Němce nebo za Japonce, tak člověk, hráč, musí být dost agresivní a ve svým podstatě musí strašně riskovat, aby vůbec nějakým způsobem získal sestřel, protože když se na to podíváte, tak máme 4 sestřely, ale jim zbývají poslední 3-4 hráči. Takže... To už se ti napsal ten Warhawk. Jo, hezky. A to je strašný prostě, jo, když je to takhle udělané. Zajímavý poznatek, nad zemí ulítávám a 20. Fakt jo. Bez problému. A kolik ti to letí? 360 mi to letělo? Tak to je nějaký divný, protože ta 20 ta udělá pomalu 480. Ne, já jsem ho trošku trefil, ale žádný kryt nedostal. On už se zase staví zadkem, tak to si užije. A Míša zaregistroval další sestřel, takže 2. Rotviku, asi bych se na něho vykašlal. Ze zadu nechoď, Rotviku, on tě zabije. Zabije, no, nejlepší je zatáčet se ho přepadnout na nebo ze zhora hodně. Já ho zkusím přestoupat teď. Si líbí ty D4, no. Ani jedna mi tady nepomohla a jedna už vcípla. Tady v tom mraku mají totální nuly. Totální nuly mají a prostě... Jo? Už zabíraj Ačko, Himlaudo. Tak je poslední ta 20, no. Máš ještě kanony, Tome? Mám, já jsem se ještě nevystřelil. Jenomže oni už zabírají Ačko.
To neva, no jestli to stihnem, no. To nestihnem, to zaberu. Já už jsem nad ním, já ho dolítávám ze zhora, takže můžeme jít spolu. Já ti můžu zkusit odkryt jako palbu, trošku střelce, aby měl volnější útok. No počkej, já nejde spadnu, už na tebe střílí. Škodil jsem mu, střílí po mně. Furt po mně střílí. Super. Dobrý. Pěkná. Tak to byla dobrá a spolupráce. Pryč, teď pryč, no, rychle. Už zdrhám, protože už to má, je to Ačko když, a... Když? Já nevidím Ačka, oni podle mě všechny vystřílili tady. Nebo nevím, proč to nestřílí. Nebudu se ptát radši. Ale a? dobrý. Tak, OK. No, zero. Já nevím, no. Spíš si myslím, že až v hangáru. No, tak přátelé, rezime. Takže, není to moc jednoduchý, protože obě letadla mají něco do sebe. Zero je poměrně obratné, doměříte dát cokoliv. Omezená je ta munice těch kanonů, 120 nebo respektive 60 na hlaveň, to není moc. A ty dva kulomety, TAS i spíš látko, tak to není nic moc taky. Korsair naproti tomu disponuje vysokou rychlostí, 6 kulomety, 12,7, velká zásoba střeliva, je to velmi slušné letadlo. Já se ovšem obávám, že Zero srovnávat s Corsairem není až tak úplně vončo, protože samozřejmě ten rozdíl výkonnostní je tam úplně maximální, krom toho Corsaira, a všichni to víme, přišli až prostě v roce 43-44 nějak, kdežto Zero lítalo už prostě za čínskýho konfliktu, dá se říct, první Zera. No a takže podle mýho názoru by Zero, alespoň tohle to první, mělo mít 2,7 prostě a tím to zmrzlo. Asi tak bych to viděl já. Co vy kluci, já nevím, někdo, vyjádřete se k tomu, jestli můžete. Kazič, co ty? Vem to rychle. No, jako ten Corsair je na 3,3, podle mě docela, taky by si zasloužil 3,7. Tohle to bych klidně posunul na 3,0 dolů. Je to zvláštní, že tak tyhle letadla mají stejné BR-ko podle mě. No, no my to spíš brali jako zvláštnost, jo, než... Když si vezmu to ten Corsair, jako je to Zero vlastně může sázet maximálně na to, že někoho překvapíte a přepadnete, že jo? Ano. Že pokud bude dobrý Američan nad tím Zerem, tak ho prostě udolá, stáhne ho postupně dolů. Ano, ztratíš energii. Ho prostě udolá, vyplýtva ho na energii a pak už neuhne, ani to Zero už neuhne. Zeptám se jinak, s čím se ti lítá líp? Tím Corsairem aktuálně. Corsairem. Já musím přiznat, že mě taky. Michale, co ty? Jak soudíš? Ale vem to rychle. Tak mě se s Corsairem lítalo dobře, jak říká právě Kazim. Myslím si, že ten Corsair by snes vyšší BR, jako prostě to v té době nelítalo. Hmm. Že první Corsairy přišly do Pacifiku někdy v roce 43. Jak říkáš, se tady to A6M2 to už lítalo. Dávno. V japonské válce. No. Tam prostě propastný rozdíl, co se týče výkonu, ale zase to Zero příjemně manévruje, ale zase to vyžaduje prostě velkou šetřivost na ty zbraně, protože pokud člověk vystřílí ty dvacítky, tak vystačit si se 7-7, tak prostě velkou přesnost. No, Rotviku, co ty? Ty seš spíš z ABčka, tak... No, já to můžu vzít bleskově, protože Korsiče mám ve fullu, takže pohoda a Zero to byl absolutně první let, takže nemám co srovnávat. No jasně, no, ale když to řeknu v ABčku, tam je rozdíl, bych řekl, je úplně ještě horší, ne? Mezi Zerem. Ne, já jsem ho nelítal ani v ABčku, to byl absolutně první let s tímhle letadlem. Jako. Jo, hlavně v ABčku ten Corsair má taky 3,3, ale to Zero tam má dokonce 3,7. Wow, aha, ježišmarja. Že má 3,7. To já nevím, já se přiznám, že jo, nevím. Aha, a Corsair má 3,0 dokonce. Ježišmarja. Takže tady ten Corsair si myslím, že v ABčku bude docela smrt. Teda, jako. Model 11 má 3,3 a model 21 má 3,7. No, tak to je dost hrozný. Já jsem lítal jako, s tím, s tou 11, která ono totiž v ABčku to Zero lítá úplně jinak, že jo? To lítá jako akrobatické letadlo, jo? Tam. No, to a tak hlavně v ABčku není žádný velký problém někoho překvapit, že jo? Vzhledem k tím, no, tam no, jasně, taky to pravdě. No, ale tak jako... si to slyšeli, my budeme pokračovat v debatě dál, ale to už by vás asi nezajímalo, přátelé. Nebylo to pravda povedená hra. Ani jedna z mýho hlediska, protože jsem tam jednak jsme zaznamenali dost teda potupnou prohru, ale i to patří k životu. A v další hře jste viděli, že jsem si vystřelil jenom díky Kazičovi, který mě ho tam prostě přenechal. Jinak prostě a zkrátka dá se říct, že z mýho pohledu nic moc. Kluci zaznamenali větší úspěchy, takže bezvadný. Corsair za mě
dobrý, zasloužil by navýšit BR-ko, trošku bych mu upravil tu stoupavost, nevím, nejsem si úplně jist, jestli by potom mohl konkurovat. Každopádně palec nahoru za USMCčko Corsaira. A to je asi všechno, mějte se krásně. No a já poděkuju tady přátelům. Přátelé, děkuji. Není zač. No a mějte se. Čues.